Děkuji. Dobrý den, vaši jízdenku, prosím. Protějov, to je Beskydech? Mhm. Je to postava zvláštní v tom, že on byl velkým specialistou ve svém oboru. Kvůli osobnímu problému je nucený přerušit kariéru špičkového chirurga v Praze. Z velkého světa se uchýlil do malého. Za těch x let se z Prahy dostal sem na malé město. Vlastně se přistěhoval do prostředí, který měl rád. Kdy začneš ordinovat? A za chvíli budeme pálit čarodějnice a to potřebuje doktora druhý den každý. Snaží se tu medicínu dělat dobře, ale protože je zvyklý na městské jednání, tak je trochu přísný a na lidi protivný. Jestli je tu někdo, kdo sem jenom nepřišel pít kafe nebo jinak mrhat mým časem, tak ať zvedne ruku. Má tu někdo nějaké zdravotní problémy? Děkuju, nashledanou. Kelímky si můžete vzít sebou. Vlastně se tady stane, on to nemá rád, ale já to říct můžu, obvoďákem. Jsi nový obvoďák? Jmenuji se doktor Martin Ellinger. Ellinger? To je vůbec české jméno? Keďže prichádza do našej dedinky nový pán doktor, tak ja sa tam objavím v ordinácii a vlastne sa mu nanominujem, že ja chcem byť jeho sestra. Koho hľadáte? Eduard Richter. Joj, no vidím, vy ho hľadáte pod R. Lenže on sa volá Eduard, takže ho musíte hľadať pod E. E, enter. A je to tam. No to nemyslíte vážně? Náš vzťah je dosť turbulentný, pretože sme obidvaja silné povahy a nenecháme druhého, aby nám riadil náš život. Doktor Ellinger? Ellinger. Konečně vás taky poznávám. Slyšel jsem, že jste... Mě nezajímá, co jste slyšel. Myslíte si třeba, že jsem Pražák nebo cokoliv jiného, mně to je jedno, ale postarejte se prosím o to obsah. Já myslím, že ten Ellinger moc v tom městečku nemá nikoho rád. On je taková složitá povaha. Nebo takhle, jeho sociální cítění je na bodu mrazu. Tak, jak nás hodnotíte po těch prvních pár dnech? Jste nesnesitelní. Je to těžké se prokousat přes tu jeho drsnou, arrogantní slupku. Pane doktore Ellingere, pojďte si dát naši cmundu. Stavte se v pondělí v ordinaci, podíváme se na to. Svérázný, strohý, chladný, nekomunikativní, trošku asociální. Tak už si to prostě přiznej. Nasíráš lidi. A je jedno, kde zrovna si. Ale rozhodně vynikající praktik. Klid, doktore! Máme to pod kontrolou. Doktor Ellinger? Ellinger. A mám tu pro vás vybavení, co jste si objednal. Ono se nám to občas stane. Zvlášť, když vyrovnáme tlak. Ale doktore, to je normální. Tak vezmete si to vybavení, nebo ne? Já nevím. Cože? Vypadněte! Vypadněte! Všichni! Prosím! Stop! Doktor Martin je velký reálový seriál s výjimkou Ordinace doktora, kterou točíme v ateliéru. Je to adaptace britského originálu, který se odehrává u moře. My v Čechách moře nemáme, takže my jsme si našli Beskidy. Tohle není teda moc beskydský zvuk, ale prostě pávy tu jsou, takže v tom hraju. Díky tomu, že náš seriál je epizodický a každý díl je uzavřený, tak jsem měl možnost obsazovat do každého dílu nové tváře. Sledujte můj prst. Diváci se mohou těšit na skvělé české i slovenské herce. Vůbec nic mu není. Adolf je zdravý jako rybička. Zdravá rybička vypadá poněkud jinak, tohle vypadá na salmonelózu. Nemáte průjem? To teda nemám. Na rozdíl od většiny seriálů, který se v současné době točí, tak jsme chtěli doktora Martina natočit trošku filmovějším způsobem. Takže jsme zvolili technologii jednou kamerou, filmové objektivy a já sám si vlastně kameru švenkuju, takže mám absolutní kontrolu nad obrazem a nad tím, co v něm se děje a co se stane. Dneska máme tancovačku a myslím, že nejlíp by na ní odpověděl tady pan Donutil. Já klidně odpovím, protože ta tancovačka mě dost vytočila. Pan Topinka, to je místní policajt, se pokouší zbalit učitelku Lídě, která se mě dost líbí. Po Lídě samozřejmě toužím, ale myslím si, že je to jenom taková to něco ve vzduchu. Je to takový pán, který má docela problémy sám se sebou, hlavně se ženama. Já se sice snažím, ale je ta snaha taková nepříliš přímočará, na rozdíl od policajta Topinky, který to umí velmi přímočaře. A mně se na tom seriálu líbí to, že každý ten díl je uzavřený. Že to může být i pro diváky, kteří třeba nesledují televizi pravidelně. Všechny ty postavy jsou jako něčím zvláštní. To je takový bizarní městečko vlastně. No. A ten Ellinger sám to tam vlastně jako hodí a přitom to tam vlastně nemá rád. Myslím, že ten specifický život na Balašsku tam bude z toho vonět. A myslím, že je na co se těšit. Nevím si teraz predstaviť, či to viac bude baviť pozerať moju babku alebo moju sestru. Mám pocit, že aj jedna, aj druhá si tam nájde niečo zaujímavé. Snažili jsme se natočit seriál tak, aby se bylo na co dívat. Beskidy se mi vizuálně velmi líbily, tak doufám, že se budou líbit i našim divákům.